Sledujte speciální vysílání u příležitosti předsednictví České republiky v Radě Evropy. Česká republika bude po 13 letech opět předsedat ve Radě Evropské unii. Česká republika jako klíčový stát v Evropské unii. Kam bude směřovat Evropa dalšího půl roku pod českou taktovkou? A jak se změní naše životy pod vlajkou Evropské unie? Sledujte speciální vysílání České předsednictví v Radě Evropské unie už v pátek v 5.55 po celý den na twitch.tv kanál Dámo zprávy.